si rukávy, pojďte na bezor, bráško. Pojď na beton, to Jo. jsem taky dlouho neslyšel, to je pravda. Praštím s tebou na trávy. A takhle, počkej, koukej, takhle se rozplácneš ty trávy. Čágo lidičky, já jsem Papi a vítám vás u další epizody z Brightlandu. Vzhledem k tomu, že se nám blíží Halloween, tak je potřeba tady udělat taky nějakou halloweenskou výzdobu, protože Bright plánuje nějaký event, na který se možná i za chviličku podíváme. Každopádně jsem vám v minulý epizodě sliboval, že si taky Bright pozvu, aby mě pomohla vyzdobit moji hobití noru, a tak se taky tak stalo. Dámy a pánové, po dlouhý době, ale opravdu po dlouhý době jsme se s Bright domluvili a konečně je tady u mě. Ahoj. Ahoj, tak jdem to odpálit, pum. Jdem to odpálit. A chtěl jsem ti ukázat ještě můj domeček, tam se můžeš podívat. O, a tam to je co? To, já tady budu mít tak jako víc těch domečků a v každém bude něco, a spíš to budu asi využívat na farmičky, víš? Ale můžeš se podívat tam. O. Jo, takže tady bude sklad, no. Já jsem jako čekala fakt hodně, ale říkám si, dobře, tak nenechám se tady odradit, že tady není výzdoba, to bude bez tak úplně vyšperkovaný vevnitř, teď to otevřu. A tak mám měsíční krajina. Jo, to prostě kráter, nic víc. Takový vstup do Narnie úplně, že ahoj. Tady už jako samozřejmě něco je, a proto jsem si tě dneska pozval taky sem do videa, protože já bych od tebe potřeboval tvoji ženskou ruku, protože ty určitě jako s kytíčkama máš zkušenost, že jo, už podle toho tarotu, co si pamatuju na mě, takže bys mi pomohla trošku to tam jako zušlechtit uvnitř jako tak nějak jako nějakou zelení a tak dále. Krásně, tak jako dobře, dobře. Já tady mám i šalkr, mám tady připravený nějaký věcičky, ale zjistil jsem, že ono nejdou dávat do květináče všechny květiny. Dobře, a máš nějakou přesnou barvu, jakých kytíček bys si představoval? Tady vidím samý růžový, tak jestli jsi třeba nějaký žlutý nebo modrý nebo... Ale já bych to úplně naházel, jak se ti to bude hodit, jako jo. Takže ten šalkr klidně můžeme vzít sebou. Já jsem tam vzal i nějaký leafsy pro jistotu, protože už jsem tam trošku taky využíval. No a teď už můžeme jít tady dovnitř. Oh. Je to tady maličký, je to prostě hobití, nora. To je hezký, A já už jsem se tady jako své pomocí snažil něco vymyslet a pak říkám, hej, prostě s tím by mě mohla pomoct Bright, že? Tady máme samozřejmě posezení u krbu. Tady takhle sedneme. Jo, přesně tak, přesně tak. Já jsem to říkal, že už s Matým jsme se o tom bavili, že bychom tady poseděli u krbu a dali si fajfku, že jo, pěkně jako hobiti. Ano, a... ano, přesně tak, ještě vyzkouším tohle křeslo, no jo, to je paráda. Sedí se dobře, jo? Ano, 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 děkuji za ptání. Tady je právě, že jakože spižírna, to je přesně to, co hledám. Přesně to slovo. Že tady by bylo jakože jídlo, tady je regál právě připravený na schovávání jídla, protože hobiti měli prostě obrovský zásoby jídla. A ještě jsem si říkal, že bych ho jako tady chtěl nějak znázornit a vůbec nevím, jak to jídlo sem prostě dopravit. Ty, počkej, ono jak tady je strašně moc těch semínek, tak máš strašně moc plodin, fakt jako strašně moc plodin. Právě. Od kukuřice, kafe, jako fakt strašně toho moc máš, takže tam ta spížírna bude fakt plná. Jediný, co tady mám, tak citron. Ahoj citrone, si koukáš. To je tak, když prostě otevřeš trůlu a máš tam citrona. No teď jo. Hele, koukej, tak vydat třeba stromeček mám. Klíďo, hele, krášli máš nebo úplně volnou takovejhle ruku. Všechny. Bright všechny. Tak já se si... Hele, já zatím mrknu tadyhle na tyhle ty item shelfy, co mě tady Bright doporučila, a normálně si tady uděláme regál s jídlem. To bude úplně geniální. A jediný, co tady mám, tak je ten citron. A můžem si ho tam takhle švihnout, to je skvělý. Takže sem pak ještě dodám haldy dalších. Hele, pojď se podívat sem. Hned potom, jsem tam. Hned tak jenom, tam. Jak, co se na to jako hovoríš. No jasně, klíďo píďo. Klíďo píďo. Jo. Říkám, že ta modrá se hodí k těm hodinám a červená k tomu koberci. No vidíš to, ty nad tím přemýšlíš až takhle. Jsem věděl prostě, já jsem prostě věděl. Budeme dělat, že nad tím takhle přemýšlím, ne, že by mi to teď k němu napadlo, jo? Jo, dobře, mě, dobře, dobře. Jsem to hrozně přemýšlela. Okej, okay. No jinak tady mám ještě ten šalkr, po případě, že tam mám nějaký leafsy, další nějaký kitky, takže kdybys chtěla, tak můžeš použít i ty leafsy. Já jsem je sem takhle poházel nějak, ať to prostě není úplně dřevěný. Jo, jo, ať, máš tak... ještě nějaký květináče? Jo, vyrobím, hned jsem sníla zpět. Hele, máš je tady na koberečku. Jo, děkuji, pojď na kobereček. Pojď na kobereček. Tady ještě nevím, co bude přesně, tady ještě jsem to nějak nedomyslel a ještě nevím. Přemýšlel jsem, že by tady možná mohla být zbrojírna nebo něco takového, ale spíš teď jsem zvažoval spíš koupelnu. Já už jsem teda tady a jdu se na to podívat, co jsi tady vymyslela. Tak já ti to jde takhle představit všechno. Jo, pojď. Sem takhle vždycky jsem dala listí do rohu, aby to bylo víc tý zelený. Všiml takže jsem to si, ano, okej. Pravdě, umřel návštěvník přede dveřma. Nevadí. Je dobrý, že umřel přede dveřma. No to jo, no. Potom tady jsem dala listí a nějaké kytičky. Jo, krása. Jo, tak. Potom tady jsem ti do ložnice hodila taky nějakou modrou barvu, ať to máš taky chlapský. No, to je super.
líbí, tak super. Říkám, nemyslíte, že ten hůba nebo strom vypadá jako houba, tak budeme tomu říkat houba. Vypadá to jako houba. Že jo. Jo. No a teď tady pracuju na jídelně a zatím jsem takhle vymyslela tady to zelený. No, teď jo. Možná bych možná dal i něco do stropu, když na to tak koukám, tyjo, ale jako všude. Hmm. Tak a já jdu ještě teda dodělat tenhle ten regál. Šup, jdem to tam všechno naházet, ať to tady prostě je. Ti líbí víc ten stromeček, anebo tady ta růžová kytka? Hele, ono je to ten asi stromeček. Úplně jedno, ale ten stromeček vypadá dobře, no. Že jo? Jo, takhle to vypadá dobře. Tak je to super, no tak ještě tohle si nějak vymyslíme. Tak, to jenom s výskokem pěkně, já myslím si, že jsem si toho vzal málo. A raz, a dva, a skáčem, a nebo tady to odkopat, ještě tenhle ten šel, jakože. A že bych to ještě jako jedno. A jo, ještě jako jednu řadu, že bys dal, že bys to fakt jako narvaný jídlem. Že by bylo ještě takhle, máš no, pocit? No, třeba. Jo, asi jo, ono to bude opravdu lepší. Ty máš třeba stromeček, koukej. Nevím, jestli stromeček bude úplně k jídlu, ale může být. Tak jsem tady, ukaž. Ahoj. Ahoj. Tady jsme tak nějak v rámci možností hotovi, dáme sem svíčky, ještě to je jasný. Ještě možná takhle pod obraz kytku, jestli chceš takhle nějakou. A jo, tak taky může být, ať tady ty kytky jsou, ať to tady prostě není takový suchý. Takový fádní, takzvaný. Tak, přesně. Tady je to hotový, tady máme teda tyhle ty, jo, jo. A dáme tady ještě ovocný salát takhle. No a máme tady úplně full regál narvaný jídlem. No, tak máme spižírnu, máme tady pivo a tak dál. Tyjo, teď jsem si úplně říkal, že by zatím mohly být normálně sudy. A vždycky v tom zatím daným tím by mohl být úplně ten jako sklad toho jídla, tyjo. Jo, ale to by taky nebylo špatný. Dá tam úplně sudy ještě za to, wow. To je nápad, tak to asi udělám, to asi udělám. A dáme tam tu bramboru na to, takhle, že by to bylo. A ono to fakt jde? No děti jo, tak, ty jo. Tak to ještě předělám, nahážu tam všude ty barely za to, zajímavě. Ten barel, on jak má tu černou tečku, tak jestli by třeba nebylo lepší, jo. No to nevadí, nebo jestli ho, musíš ho dát na stojáka, myslíš? Ano. On to se zanikne, hele, máš o čem přemýšlet a diváci taky mají o čem přemýšlet. Teď to právě přesně chci říct, já tady zkusím ještě hodit to takhle, jak to bylo. Vezmu si tady toto, švihnu to tam, dáme tam teda pana citrona. A diváci, vy teď máte teda těžkou otázku a dolů do komentářů prosím napište, jak to máme udělat. Protože mně se líbí oboje teda. Já nevím, mně se to líbí obojí. No, tak ráda jsem pomohla. Jo, jako super. Jsem rád, že jsme to tady tak nějak jako spolu dali dohromady. Je to jo. Nejlepší je teda na tom asi ta spižírna, no. Jako to je fakt skvělá. To jako jo, no. To si vymyslela úplně nejlíp. A s těma sudama ten nápad, opravdu napište dolů do komentářů, jak to tady máme ještě zlepšit. Já je dám teda asi všude, anebo jako oni by mohli být jenom někde, jako teoreticky. Zase by to vypadalo taky možná líp, taková mozaika. Přemýšlím, nemáš ještě tady ty slaby, takový ty jakože nahoru, že třeba jestli by se ještě nedal do rohu nahoru sem jeden, a sem, aby to bylo taky jako ukončený. Jo, takže myslíš, že bychom to udělali ještě takhle? Jo, to je právě líp, bych řekla. Určitě jo, určitě. Není tam to volné místo. To volné místo, veď. Mm-hmm. Jo, vypadá to daleko líp, já si myslím, že určitě. Jo. No, tak super, tak to jsem tak ráda. Super. Bright, já ti moc krát děkuju teda za výpomoc. No nemáš vůbec záč, jako já si myslím, že se nám to docela jako dost povedlo. Jo, já jsem s tím jako teda mega spokojený, doufám, že i vám se to líbí. No a my jdeme pokračovat. Tak Bright, děkuji a ahoj. Ahoj. Vyzdobeno máme a já už se teďkon potřebuji vrhnout na tu halloweenskou výzdobu. Já už tady mám tady připravený nějaký shulker box s materiálem, který využijeme na naši výzdobu. V první řadě si musíme určitě udělat i nějaký strašáky. No a toho strašáka bych bouchnul klidně někam sem, tady k tomu našemu políčku, třeba klidně sem. Jo, dáme si sem jeden fence, na to dáme high bale, teď bych potřeboval i jeden jack-o'-lantern, aby nám pěkně svítila. Paráda, uděláme mu ruce, no a teď mu potřebuji ještě vymyslet nějak klobouk. Tyjo, tak si říkám, jestli ten klobouk není nějak divnej. Dost mě to tady jako splývá, já se ještě jako pokusím, jestli to nebude lepší takhle. Ne, ježišmarja, to je hrozný. Takže tyhle ty rohy bych dal pryč asi a nechal bych ten klobouk jenom takhle. Jo, asi jo, ono to bude dostačující. A tady se mě normálně zabagovala dýně, která nechce prostě zmizet. Hej, tak jako co s tou dýní je? Halo? Jako,
co to je? Já tomu přestávám rozumět. Já když tam dám jakýkoliv blok, tak ono se to promění na tu dýni. Asi máme nějakou helovínskou anomálii. Nechme dýni a uděláme si ještě jednoho strašáka tady u toho druhého domečku. Tady zatím plánuju udělat nějaký sklad, kde je zatím taková, no jak říkala Bright, nějaká měsíční země, prostě kráter. Ale to si uděláme už brzy na nějakým streamu a v dalším videu to doděláme. Takže já bych toho dalšího strašáka klidně udělal někde tu. Úplně stejně jako předtím, hodíme si sem nějaký fence, na to dáme high bale, šup. A teď bych tam potřeboval dostat zase tu dýni. Doufám, že se mi to povede a nebagne se mi tam další. Já teda budu věřit, že ne. Teď si tady povyskočíme, hodíme si tam pěkně blok, šup, pojďme mu udělat ruce, šup. Hotovo. Jo, máme tady dalšího strašáčka. No a pojďme si teda ještě rozestavit nějaký dýně. Dal jsem si práci a připravil jsem si i tyhle ty fialový gloom o lanterns, který vypadají taky hrozně hezky, tak to tady pojďme nějak rozházet. A já bych začal klidně hned těma fialovejma, který bychom si dali takhle pěkně sem. No ty jsou úplně geniální. A ještě tady k tomu mám jednu věc. A to jsou mořský okurky, protože my, když jí dáme takhle nahoru, tak ono to vypadá jak prostě ten stonek té dýně. Yes, tak tohle přesně ono to, co jsem potřeboval. No a pojďme sem dát i další, že jo? Můžeme si je vlastně dát i klidně takhle sem někam k cestě. Já bych to namixoval, že bych dal jednu. Vždycky bych na ně hodil tu okurčičku, ať to prostě vypadá takhle. Joj, to bude dobrý. No vypadá to, že dýně mám už tak nějak jakože rozházený. Nejsou teda úplně všude, nechci to tady mít úplně předýňovaný, i když možná ještě dáme asi potom nějaký dovnitř ke mně do domečku, ale prozatím bych řekl, že takhle by to mohlo stačit. A tadyhle nějaký takový volný místo, tam bychom mohli dát ještě jednu, někde klidně sem. Klidně někam, klidně sem, tady může být. Hodíme tam zase okurčičku, ať to vypadá trošku líp. Jo. Naše helovínská výzdoba se začíná rozrůstat. Jo, hele, takhle to klidně může být, těch dýní tady je dost. Dal jsem sem třeba i jednu obyčejnou, aby tady nebyly jenom furt ty svítící, ale myslím si, že ty svítící vypadají asi vohodně líp. Taky tady mám nějaký svíčky, který bych sem chtěl dát, takže bych sem prostě místama vždycky takhle rozhodil pár svíček. Dal jsem si to schválně tematicky barevný jako oranžovou a fialovou, takže pojďme si sem ještě dát nějaký svíčky. Já bych to prostě viděl jenom tak nějak takhle letmo, kdekoliv můžou prostě ležet. Budeme s nima trošku šetřit, protože jich moc nemám. Takže takhle bych to viděl, máme tady pár dýní i svíčky. Vždycky jsem dal takhle k té cestě nějakou dýní a naopak právě k tomu i tu barvu svíček. Tady už jsou i svíčky, které nám hořej. Tady ještě nějaká chybí, dejme tomu tady. Možná bych je dal klidně i tady, ať to prostě sdělám. No a jsou takhle i tu, takže tady to vypadá už i dobře. Jo. No a teď samozřejmě musíme přidat i pavučiny. Říkám si, jestli ještě by nebylo od věci sem dát nějaký bílý svíčky, ale myslím si, že už by toho bylo až moc. Takže pojďme vzít pavučiny a jdeme je tady někde rozházet. Klidně může být jedna zde, kdekoliv, prostě zde. Prostě žádnou složitost, vidím to takhle jednoduše. Ať tady prostě je nějaká i ta pavučina, myslím si, že to je dost tematický k tomu našemu Halloweenu. Já se ty pavučiny snažím naházet takhle někde i z vrchu, ať to máme trošku lepší, ať jich tady je prostě víc, že jo. Ať to není takový chudý, bezvá, to je dobrý, takhle se mě to líbí, jo, asi může být. No a teď ještě chci udělat nějaký duchy. Já jsem úplně zapomněl na to, že na Brightlandu vlastně já můžu líst po zdech, což je super. Takže takhle a na to bych vždycky dal tadyhle jednu tabulku toho skla a měli bychom ducha. Hodně na to dávají i banery, ale mě se to s tím banerem nelíbí, tudíž bych je udělal takhle jednoduchý, jenom takto, ukáž, jak to bude vypadat. No jasně, máme tam ducha, hej. Jo, takže takhle bych je tady nějak rozmístil po tom vršku, po těch kopcích. Lidičky, no nevypadá to dobře, hej, mně se to začíná jako líbit, podle mě to nevypadá vůbec špatně, ta helovínská výzdoba. Je to takový jako docela přeplácaný, ale jako svoje kouzlo to plní. Jo, tohle to nevypadá vůbec špatně. Zkusme dát ještě ty dýně na ty kopce. Jako jo. Hej, ty dýně tam udělali zase něco svýho. Jsou možná teď v noci vidět trošku líp i ty duchové, což o to mě docela i šlo. Přijde mi to vodost lepší. A ještě tady mám jednu takovou věc, kterou bychom se mohli zkusit zakomponovat, ale to nevím, jak bude vypadat. Po případě bychom to nechali jenom takhle. Já tady mám právě tohleto červený listí a tak nějak si říkám, jestli ho sem takhle nezakomponovat. Přece jenom máme podzim a to podzimní počasí by nám to tady mohlo znázorňovat, jakože to listí je takový už v barvách, že jo, toho podzimu. To podle mě by nebylo úplně od věci, jako. Je, je,
Hej, kámo, ty jsi mě to tady zapálil? Jako jsi blázen? Kde je ten blázínek, co mě to tady chtěl podpálit? Zase je někde tady. Kde je? Jo, on je tady. Haha, pojď sem, kámo, ty musíš umřít. Tak, oho. Žádný podpalování mých hobitích domečků nebude. Vymyslel jsem to ještě trošku jinak, uděláme tady spíš takový keříky z toho. Občas jsem teda přidal ještě nějaký takhle vejš, dokonce i zde je to takový lepší a ty keříky bych sem normálně takhle udělal, jakože to je jako napadaný listí, hromady, haldy, nevím, možná třeba takhle prostě nějak bych to viděl. Uděláme tady prostě jen takovýhle jednoduchý keříčky. A ještě by se mě možná to listí hodilo tamhle, ježišmarja, tamhle nahoru právě jak máme ty naše kopce a ty stromy, že to možná opadalo jako i z nich. No já bych řekl, že takhle to vypadá dost dobře, hej. Já jsem nečekal, že se mě to takhle povede. Jako říkám, je to trošku přeplácaný, ale má to svoje prostě halloweenský kouzlo. Jo. Takže zvenčí bychom to měli a já ještě asi teda něco opravdu málo, bych asi z té halloweenské výzdoby dal i dovnitř, přece jenom, aby jsme to neměli opravdu nadizajnovaný jenom zvenčí, tak já těch pár pavučin asi rozházím i jako vevnitř, proč prostě ne. Barevný mě nezbyly, tak si sem dejme prostě obyčejný svíčky, jenom tyto, já je dám spíš takhle jenom sem místama někam do rohů, alespoň něco prostě lepší než nic, dáme sem postely. Tak, to stačí, nějaká halloweenská výzdoba prostě bude. Jo, dejme tomu takto, prostě mně se tohleto líbí, Já jsem zvědavý, co na to řeknou ostatní, vlastně co na to řeknete i vy, klidně pište dolů do komentářů. No a myslím si, že ten event a všechno, co se toho eventu tady na Brightlandu týká, už uvidíte u Bright ve videu. Ne, pojďme si dát malou ochutnávku rovnou teď hned. Takže teda 3, 2... 1, start! Teda Vojta mě je v patách, jako. To počkej, ale tady pozor. Je voda, to bude průšvih. Já běžím blbě. Papi, ty jsi říkal, že máš blbej orientační smysl, že? Jo, mám, no. Kde seš? Neřeknu. A tamhle. Třetí stanoviště. Máš třetí stanoviště? Jo. Ty jo, což dobrý. Ty jo, já jsem papis, si to ukládal původně tady. Jako waypointy, ale to hrozně zdržuje. To si člověk musí prostě zapamatovat. Na letní. A vy jste si nevzali lodičky, že? Já jsem jí tam nechal, no. A Vojta je hned za mnou. Tam byly lodičky. To byl pod... Jo, no. Papi, citrony za mnou. Ne. Já si naskočím. Pojď, já tě svezu. Já myslím, že tohle to vám na ochutnávku stačí. Víc samozřejmě uvidíte až u Bright ve videu. Ale dámy a pánové, ode mě už je to pro dnešek všechno. Já vám moc krát děkuji za zhlédnutí tohohle videa. Pokud se vám video líbilo, určitě tady zanechte like, kdo se tady nový, až tady máte odběr se zvonečkem, tak tady určitě zanechte. No a my se uvidíme u další epizody. Mějte se hezky a čus. Ahoj.